Hraní počítačových her je zábava sama o sobě. Je ale rozdíl, když hrajete sami nebo s kamarády a při hraní se smějete, až se za břichou popadáte. Hraní s nimi je totiž úplně o něčem jiném a přesně pro takové případy jsou tu kooperační hry, které vás nutí spolupracovat s vaším parťákem. V dnešním videu si představíme 10 nejlepších her pro dva a nebo více hráčů, ať máš co se svými kámoši hrát. Než ale začneme, máme pro tebe skvělou zprávu. To je soutěž, se kterou můžeš vyhrát jakoukoliv hru z videa podle tvého výběru. Samozřejmě tahle nabídka nepotěší jen tebe, ale i tvého kámoše, protože nerozdáváme jednu, ale hned dvě hry, aby ses mohl ponořit do toho pravého kooperačního zážitku hned se svým kámošem. Pravidla soutěže nalezneš později ve videu, tak se dívej a my začínáme. Na 10. místě máme akční RPG počin od japonského vývojářského studia Capcom, který vás zavede do krásného, propracovaného fantasy světa plného monster. Úkolem hráče je hledat, lovit a zabíjet tato stvoření. Při úspěchu se můžete těšit na bohaté odměny ve formě kořistí ze zabitého zvířete. Z těchto surovin si dále tvoříte zbraně a brnění, které vám pomůžou k cestě za lepšími a složitějšími nestvůrami. Pokud jste solo hráč, můžete hrát tento titul samozřejmě sami. My tu jsme ale kvůli kooperačním hrám a tak vám s radostí oznamuji, že Monster Hunter World můžete hrát až ve 4 lidech najednou v online režimu. Na 9. místě se nachází Sea of the Thieves, akční dobrodružná hra vyvíjena anglickým studiem Rare, která stejně jako Monster Hunter World vyšla v roce 2018. Od té doby se stala velmi známou po celém světě, hlavně díky své originalitě, hromadě možností a důvtipu. V této hře se převtělíte do těla piráta a se svojí až 4členou posádkou bloudíte oceánem a prozkoumáváte opuštěná místa, lovíte ryby a bojujete. Zkrátka se jen tak touláte vodním světem a pirátíte. Při hraní s kamarády to je obrovská porce zábavy, při které se pořádně vyblbnete a nebudete chtít jen tak skončit. Hra nabízí pohled z první osoby a dočkáte se i soubojů proti ostatním hráčům. Jestli budeš mít zájem, všechny hry, které v dnešním videu ukážeme, nalezneš taky v našem obchodě a za ty nejlepší ceny na českém a slovenském trhu. Ke každému nákupu také dostaneš skvělou porci zlatých mincí, za které si koupíš truhlice nadupané těmi nejlepšími hrami. Určitě se na to po videu koukni a možná nalezneš něco, co ti udělá radost. Na 8. místě je světoznámý herní titul od studia Bethesda, který už si svou cestu profesionální střílečky kráčí dobrých 38 let. Wolfenstein Youngblood se na naše počítače dostal teprve v tomto roce a od kritiků si vyžádal smíšené recenze. Fanoušci této populární série nejsou z dílu zrovna nadšení, i přesto se však jedná o klenot mezi hrami s kooperačním režimem. Hru totiž můžete projít v módu pro více hráčů se svým kamarádem a pokud ho to přestane bavit, nahradí ho umělá inteligence. Navíc můžete na rozdíl od ostatních her plnit mise i v nelineárním pořadí. Vybavení, které najdete, se jednoduše přizpůsobí tomu, jak daleko ve hře jste. Na chvíli si uděláme pauzu od graficky nadupaných titulů a mrkneme na něco, co si to kompenzuje na své kvalitě. Řeč je o hře Broforce, kde hrajete za svalnaté akční hrdiny, kteří bojují s teroristy a zachraňují jejich zajatce. Je to klasická běž a střílej zabíječka, což znamená, že si ani na chvíli neodpočinete a akce se dočkáte až. Celá hra je doprovázená 2D pixelovou grafikou a jede po stopách všech těch nejlepších akčních filmů, které si kdy viděl. Ve hře se poté dají najít parodující verze všech akčních hrdinů, jako jsou Rambo, Prominátor, Indiana Jones a mnoho dalších. Na 6. místě se nachází indie survival záležitost od kanadských vývojářů a svým otevřeným světem, spoustou akce a dobrodružstvím zabaví třeba i na stovky hodin. Don't Strive Together neobsahuje příliš nových doplňků od svého předchůdce pro jednoho hráče a jde hlavně o to podělit se o dobrodružství i s někým jiným. Hra je nabita příjemnou a občas i strašidelnou atmosférou, zajímavou grafikou a dokonce i změnami ročních období. Váš úkol je jednoduchý, hledat suroviny a snažit se přežít co nejdéle. Na 5. místě máme Cuphead, který se stal velice populární díky své vizuální stránce a obtížnosti. Snad každý, kdo hru vyzkoušel, při ní ztrácel nervy, házel ovladačem či klávesnicí o zeď a občas to zašlo až do depresí. I přesto si cartoon grafika inspirovaná Waltem Disneym z roku 1930 získá vaše srdce a vy pak na hru budete vzpomínat jen v dobrém. Je samozřejmě dostupná i možnost pro dva hráče. Jeden se dostane do role Cupheada, druhý si vezme na starost jeho bratra Magmana a společně se dostávají přes složité levely plné nástrah až k bosovi, který je rozhodně šetřit nebude.
No a myslím si, že je skvělý čas udělat si pár vteřin pauzu a říct si pravidla ke dříve zmíněné soutěži. Jestli chceš vyhrát kteroukoliv hru z tohoto videa, jednoduše napiš do komentáře křestní jméno svého kámoše a taky název hry, kterou bys chtěl získat pro vás oba zcela zdarma. Když pošleš video více kámošům, máš taky větší šanci na výhru, protože čím více kámošů si tě vybere, tím větší je šance, že někoho z tvého kruhu vybereme. Na konci videa se dozvíš, jak bude probíhat vylosování soutěže. Pojďme se ale už podívat na čtvrté místo v našem žebříčku. Doteď jsme si představovali hlavně tituly, které se dají hrát jak pro jednoho, tak pro více hráčů. Světově oblíbená příběhovka A Way Out od EA si však zakládá na tom, že dva lidé jsou podmínkou k tomu, aby hra vůbec začala. Jedná se totiž o naprosto originální počin, jehož gameplay je rozdělen split screenem. Celou hru tak vidíte, co dělá váš spoluhráč, o čem si zrovna povídá s kolem jdoucími. Jeden z hráčů ovládá postavu Lea a druhý Vincenta. Ti se seznámí až ve vězení a společně se z něj pokusí utéct. Příběh je krátký a trvá pouhých 6 hodin. Za tu dobu se však stihne uhrát tolik intrik, zvratů a překvapení, že nakonec zůstanete stát jen s pusou otevřenou do kořán. Navíc stačí, když si A Way Out zakoupí jen jeden. Jednoduše, pak svému kamarádovi pošle pozvánku, ten si hru nainstaluje a může se připojit. Dlouho jsme tu neměli žádné RPG, co? Tak to si pojďme představit Divinity Original Sin 2, která je kriticky hodnocena jako jedna z nejlepších RPG her vůbec. Jen za první dva měsíce si zasloužila přes 1 000 000 prodaných kopií. Hráč si vytvoří svou vlastní postavu i s atributy a rasou a může se rozhodnout, zda se do útrob fantasy světa vydá sám, či ve skupině 3 dalších hráčů. Příběh se řídí zejména tím, jakou postavu si zvolíte a které rozhodnutí s ní učiníte. Na výběr máte širokou škálu od standardního člověka přes ještěra, elfa, trpaslíka až po nemrtvého. Na každou postavu svět reaguje jinak a je jen na vás, jakou cestou se vydáte. Na krásné druhé místo jsme umístili Borderlands 2, hru, kterou zná snad každý. Věřím, že se najdou takoví, kteří tuto hru ještě nehráli, i přesto však její název určitě slyšeli. Borderlands 2 je akční dynamická střílečka, kterou si užijete z pohledu první osoby. Dokonce využívá i prvky RPG a hráč si svou postavu může vylepšovat podle svého vlastního vkusu. Stejně jako první díl, i tady můžete využít kooperačního režimu, který funguje tím způsobem, že si pozvete kamaráda do své rozehrané mise a necháte si od něj pomoc při složitých soubojích. Hra se může pyšnit zejména svou komiksovou grafikou, kterou můžete znát například i z her jako The Walking Dead. Jedná se o jednu z nejpopulárnějších her na světě a je škoda, abyste ji nevyzkoušeli. Pojďme si před uvedením vítěze našeho kooperačního žebříčku krátce popsat ještě 3 hry, které se do seznamu bohužel nevešly, ale zábavy vám přinesou požehnaně. Neumíte vařit? Nevadí. Ve hře Overcooked 2 jde o spolupráci až 4 hráčů za účelem připravit co nejvíce jídel v omezeném čase. Hra je velmi hektická a vy musíte přijít na to, jak správně rozdělit pracovní povinnosti. Payday 2 si silně zakládá na kooperativním hraní. Se svým týmem máte za úkol buď to vykrádat banky, obchody a jiné, anebo se tomu pokusit zabránit. Je na vás, jakou stranu si zvolíte. Legendární Diablo 3 zná snad každý z vás. Vyberte si jednu ze 7 přístupných postav a spolu s přáteli překonávejte temná podzemí za účelem poražení pána hrůzy Diabla. Dlouho jsme přemýšleli nad tím, kterou kooperativní hru umístit na první pozici. Nakonec jsme došli k závěru, že Minecraft splňuje všechno, co by dobrá koop hra měla. Je to prosté, můžete totiž dělat téměř cokoliv. Minecraft nabízí neuvěřitelné množství možností od technických věcí až postavení či hraní miniher na veřejných serverech. Zkrátka, jak každý z nás ví, Minecraft je revoluční hra, které se žádná jiná nevyrovná, co se týče hraní s přáteli. A díky mnoha modům, které fanoušci této populární hry postupně vytvářeli, už můžete vyzkoušet absolutně vše. Lovte dinosaury a draky, vykrádejte banky nebo obchody, broďte se temným podzemím a porazte bose, kterého jen chcete. Po 10 letech působení už může kostičkovaná nádhera nabídnout doslova vše a vy tak se svými kamarády zažijete stovky hodin zábavy. To by bylo vše pro náš žebříček kooperativních her. Doufáme, že mezi nimi najdete nějakou, která by vás natolik zaujala, že byste si ji se svým kamarádem pořídili. Jestli jo, klikněte na náš obchod, kde ji určitě najdete. Pokud chcete vědět, jak budeme vybírat výherce soutěže, je to zcela jednoduché. Přesně za týden zde v rámci livestreamu vybereme vítěze rovnou z komentářů.
Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte ho samozřejmě ohodnotit palcem nahoru, ať víme, že má naše tvorba smysl. Pokud si nechcete nechat ujít žádný další náš výtvor, určitě zanechte i odběr a jako takový bonus kliknout i na ten malý zvoneček. Napojte se k nám i příště a u dalšího videa na viděnou.